Výkon trestu pomalu končí a vy už cítíte tu svobodu. Těšíte se na všechny blízké, rodinu a kamarády. První pocity po opuštění věznice jsou k nezaplacení. Ale víte, na co se reálně připravit a co v první řadě udělat? Pojďme se společně podívat na několik základních rad a tipů. Pokud máte své vlastní zkušenosti, nebo máte někoho z vašeho okolí, napište nám do komentářů, jak probíhal váš návrat z vězení. Případně napište své doporučení, jak ulehčit první kroky ostatním. I období strávené ve vězení se dá dobře využít k tomu, abyste si zajistili nejdůležitější věci, které pro vás budou po propuštění nezbytné, nebo dokonce velmi důležité. Některé věci si můžete vyřídit sami korespondenčně, s některými vám pomůže sociální pracovník věznice či pracovníci neziskových organizací docházející do věznic. Jaké jsou ale první kroky a co vlastně dělají lidé po propuštění z věznice? V první řadě se většina lidí jde bavit a vyhledává společnost, od které byli odděleni. Když se z tohoto opojení člověk dostane, zjistí, že je v normálním světě. Je třeba zajistit několik zásadních věcí z úřady. V první řadě se dojdete nahlásit na úřad práce. Je to důležité udělat zhruba do týdne, protože většina odsouzených má dost dluhů, takže není od věci dluhy nezvyšovat. Někdo vám totiž musí platit sociální a zdravotní pojištění. Na stejném místě je třeba vyřídit sociální dávky. I hned z úřadu práce vaše cesta musí směřovat na pojišťovnu, kde si musíte vyřídit zdravotní pojištění. Poté se musíte přihlásit u obvodního lékaře. Je to pro vás důležité jak z hlediska zdraví, tak i z důvodu následného nástupu do práce, kde bude vyžadována lékařská prohlídka. Při propuštění jste dostali určitě zprávu pro sociálního kurátora. Navštivte ho. Můžete jeho prostřednictvím dostat 1000 korun jako příspěvek v hmotné nouzi. V dalším kroku si rozhodně zajistěte bydlení. Pokud je to možné, bydlení si začněte hledat už před opuštěním věznice. Pokud ale nemáte kde bydlet, obraťte se na svého sociálního pracovníka, který vám pomůže doporučit vhodné ubytovny, případně azylové domy. Jakmile se zpamatujete, začněte hledat práci. Před začátkem hledání práce je dobré opět navštívit svého kurátora, který vám dá kontakty na zaměstnavatele, na které se můžete obrátit. Rozhodně hledání nové práce nevzdávejte po prvním neúspěchu a odmítnutí. Toto byly základní a první kroky pro návrat odsouzeného. Ale co dělat, pokud se z vězení vrátí vaše blízká osoba? Platí totiž pro vás úplně jiné rady. Po propuštění vaší milované osoby nastane lehká dezorientace v prostoru. Zhruba týden bude velmi náročný, protože chvilku trvá, než se mozek naučí, že není vidět jen na pár metrů. Rozhodně člověka po návratu z vězení neposílejte někam, kde to nezná, protože to pro něj bude velmi stresující. Dalším důležitým bodem je, abyste v žádném případě nezačali rozdávat úkoly, či mu říkat, co má dělat. Můžete tak vyvolat velký odpor a pocit vrácení se do basy, a tím i myšlenky na útěk. Tedy v tomto případě od vás. Nepoužívejte věty typu udělej to takhle, lepší to bude, když to uděláš takhle a podobně. Raději použijte věty, co říkáš na to, když by se to dělalo takhle. Nebo to, co děláš, se mi líbí, ale napadlo mě, že by to šlo takhle, co na to říkáš? Musíte se snažit takovéto osobě naplnit čas smysluplnými aktivitami, ale přitom mu dávat možnost volby a výběru.
Snažte se po návratu z vězení osobu seznamovat s lidmi mimo kriminální prostředí. Ale pozor, v přítomnosti velikého počtu lidí se může tento člověk zpočátku cítit velmi ohrožený. Pomyslná ochranná lhůta pro jen minimální zasahování, rozkazování a poučování je stanovena zhruba na 2 měsíce. Počítejte s tím, že i když to člověk po návratu z vězení nedá na sobě znát, tak osobní svět po dlouhé době strávené v base vypadá úplně jinak než ten váš normální. Musíte být pro svého blízkého prostě motivací. Rozhodně péče o blízkou osobu po návratu z vězení není vůbec lehká. Ale věřte, že i pro samotného člověka to není vůbec lehké. Protože v dnešní společnosti stále lidé na odsouzené koukají skrze prsty. A nechtějí s nimi mít nic společného. Je to veliký psychický nátlak. A aby se lidé po návratu z vězení mohli normálně začlenit, potřebují jakoukoliv podporu. Hledání práce pro lidi propuštěné z výkonu trestu je jednou z nejvíc stresujících činností. Pro získání nové práce je velice důležité zdravé sebevědomí, které většinou propuštěným chybí. Pojďme si nyní říci, jak můžete zažádat o výmaz z trestního rejstříku. Často řešeným problémem je záznam v trestném rejstříku, který lidem po propuštění dosti komplikuje život. Především proto, že 80% zaměstnavatelů výpis z trestního rejstříku vyžaduje. A především chce, aby nově nastoupený zaměstnanec měl tento rejstřík čistý. Další komplikaci záznam v trestním rejstříku představuje i pokud se rozhodnete podnikat. O výmazu z rejstříku trestu vždy rozhoduje soud, který je příslušný rozhodovat v místě vašeho skutečného bydliště. Podmínkou pro výmaz je vždy vedení řádného života po propuštění. Tedy s výjimkou mladistvých, tam daná lhůta je 1 rok, s výjimkou trestů nad 1 rok. Co se liší? Je doba, po které lze o výmaz z rejstříku trestů požádat. Pokud si někdo odpykal nepodmíněný trest odnětí svobody a žádá o zahlazení odsouzení, tak jej může podat sám odsouzený nebo také zájmové sdružení, příbuzní obžalovaného, jeho sourozenci, osvojitel, osvojenec, manžel či druh. Jedná-li se o mladistvého, rozhoduje soud o zahlazení i bez návrhu. A jak dlouhé lhůty jsou stanoveny pro zahlazení? Tedy pokud žijete nepřetržitě řádný život? O zahlazení trestu můžete žádat po 15 letech, jestliže vám byl uložen výjimečný trest. Po 10 letech můžete zažádat o výmaz rejstříku, jestliže trest činil více než 5 let. Po dobu 5 let musíte žít nepřetržitě řádný život a zažádat o výmaz rejstříku, jestliže trest činil více než 1 rok. A poslední variantou je po dobu 3 let, jestliže trest činil nejvíce 1 rok. Počítá se přitom skutečná délka vykonaného trestu. To znamená, že pokud někdo byl již po 9 měsících podmíněně propuštěn z trestu odnětí svobody, uloženého na 15 měsíců, bude doba pro zahlazení pouze 3 roky, nikoli v 5 let. Tato doba běží od okamžiku propuštění z výkonu trestu. Stejné to je i v případě, že je trest zmírněn milostí nebo amnestií prezidenta republiky. I v těchto případech je důležitá skutečně vykonaná doba trestu, nikoli v celý trest, tak jak byl původně uložen. Na závěr si ale musíme říci, co znamená vést řádný život. Zákon toto přesně nedefinuje, ale můžeme říci, že se jedná o způsob života v souladu se zákony a základními morálními pravidly.
To znamená typicky nevést kriminální způsob života, nepáchat trestnou činnost, plnit své rodičovské povinnosti, tedy platit výživné, řádně se starat o výchovu dětí, plnit své závazky, tedy podle svých možností platit dluhy, a nebýt v kontaktu s kriminálním prostředím, například nezdržovat se v komunitách držitelů drog a podobně. Pokud máte své vlastní zkušenosti nebo znáte příběh někoho z vašeho okolí, napište nám do komentářů, jak vše probíhalo u vás. Případně napište rady, jaké byste doporučili ostatním. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.